Už v minulých měsících jsme oprášili tu spodní nejlevnější část našeho portfolia a dnešek je den, kdy přinášíme i obnovu těch dražších modelů s názvem Note série. Konkrétně to byly tři modely. Ten nejdražší se skrývá pod názvem Note 40 Pro Plus v alternativě 5G, Note 40 Pro a Note 40. Nabíjení je veliká kapitola. My to uvádíme pod nadpisem All Around Fast Charge, ale není to jenom o rychlosti, není to jenom o bezdrátovém nabíjení, ale i hromada uživatelských scénářů s jediným cílem. Aby to nepohodlí, které vám může způsobit telefon, ať chceme nebo nechceme, tak pro většinu z nás je to zařízení, které používáme velmi aktivně denně a často se na ně i spoléháme. Takže i proto, aby vás telefon nikdy nesklamal, tak přináší spoustu alternativ a scénářů. Když se vrátím k rychlosti nabíjení, tak ten nejlepší model Note 40 Pro Plus 5G, ten nabízí 100W nabíjení po kabelu. Jeho levnější kolega 70W nabíjení a základní Note 40 nabízí 45W nabíjení. To nabíjení má tři možné scénáře, které si můžete vždy zvolit, když připojíte telefon na nabíječku. Ten, který zajistí nejrychlejší nabití, a to u toho 100W nabíjení třeba za 8 minut 50%, z 0 na 50% za 8 minut není špatný výsledek, tak se skrývá, ten režim se skrývá pod označením Hyper. Na druhé straně, kdy rychlost nabíjení pro vás není úplně to zásadní, máte víc času a můžete dopřát i snažší chvilky vašemu telefonu a neprat to do něj plnou silou, tak je režim, který se jmenuje Low Temperature. A v tomto režimu ta provozní teplota telefonu je o 10 stupňů nižší, než by byla v tom režimu Hyper. No a potom mezi nima stojí chytrý režim. Chytrý, proto i má přízvisko Smart, tak v tomto režimu ten telefon zaprvé si sám vybere, jakou rychlostí teda bude nabíjet právě ve vztahu k teplotě, ale nejen to, je to ten defaultní režim. Takže pokud připojíte telefon k nabíječce, i třeba při zamčené obrazovce, ten Smart je ten režim, který se automaticky zvolí. Když telefon rozsvítíte, odblokujete, tak máte možnost přepnout na ty další dvě alternativy, ale Smart, ta chytrá alternativa, ta prostřední alternativa, je ta první, která se v telefonu spustí automaticky. Takže nabíjení a jeho rychlost, pokud se budeme bavit o nabíjení kabelem. Nicméně bezdrátové nabíjení, já už jsem zmiňoval, že v minulé generaci to byla doména té pročkové verze, to se s Note 40 generací mění. Teď už i u nejlevnější alternativy v Note sérii najdete bezdrátové nabíjení a to 20W bezdrátové nabíjení. Je to all around fast charge, to znamená, není to jenom klasické nabíjení, bezdrátové nabíjení, ale další alternativy, ku příkladu reverzní nabíjení. A to reverzní nabíjení jak po kabelu, tak bezdrátově, ale i další uživatelské scénáře, kdy telefon, když jste zvyklí večer si ho dávat na nabíječku, než usnete, necháte ho na nabíječce, tak on si drží stav baterky na 80%, aby jí pořád neposílal další a další nálož ve chvíli, kdy už je plně dobitá, takže opravdu drží 80% a pokud máte budík nastavený na svém telefonu, tak se na těch 100% dobije krátce předtím, než se rozední. Co se týká výkonu, tak u pročkových verzí, to znamená u té Pro Plus, ale i u té klasické Pro verze, tak přivážíme alternativu, která má 12 GB. Ve smyslu úložiště je to 256 GB. Co se týká procesoru, tak u 5Gčkové alternativy Pro Plus 5G, tak tam je procesor od Mediateku Dimensity 7020. Co se týká pročkové verze, ale pak i té levnější klasické Note 40, tak tam je procesor G99 Ultimate. Tak, to byl výkon. Další věc, která mě napadá, tak je kamera. I v oblasti kamery dochází k velikému posunu. Pročkové verze nabízejí trojitý fotoaparát, přičemž jeden z nich je širokouhlý, druhý je makroobjektiv a ten hlavní má rozlišení 108 megapixelů a nabízí také optickou stabilizaci. Levnější Note 40 nabízí stejně kvalitní hlavní objektiv s rozlišením 108 megapixelů, ale nemá optickou stabilizaci a nabízí i 2-megapixelový širokouhlý objektiv. Všechny displeje u všech našich modelů jsou AMOLEDí. I to je posun z předcházející generace, kdy Note 30 měl technologii IPS, tak teď opravdu všechny alternativy z Note série budou mít obrazovku AMOLED s obnovovací frekvencí 120 Hz. Rozdíl je lehce ve vzhledu, kdy pročkové verze nabízejí zakřivený AMOLED, zatímco Note 40 série je bezrámečkový rovný displej. Co se týká ochrany, tak pročkové verze nabízejí také Gorilla Glass 5. generace, aby nehrozilo snadné poškození displeje.
Všechny tři telefony budou dostupné v Open Marketu. Plusková verze, tedy Note 40 Pro Plus 5G, přichází o něco později a na trh k nám dorazí v červnu 2024. Nicméně zbývající dva modely, o kterých jsme si dneska povídali, tak už začínají dnes. Takže 23.4. a znovu říkám, ve všech kanálech, u všech partnerů, se kterými spolupracujeme. A za kolik? Ceny v eurech, na Slovensku nejdražší Note 40 Pro Plus 5G je za 335 euro. Nejlevnější je za 220 euro, to je Note 40. A teď malinko hledám inspiraci u kolegy, 275 je Note 40 Pro. Za tyto peníze neseženete jenom náš telefon, nicméně Infinix zůstává stále velmi velkorysý, co se týká vybavení, které naleznete v krabičce společně s telefonem. Stále platí to, že přidáváme nabíječku a to podporující výkon, který naše telefony mají. Naleznete tam kabel, naleznete tam sluchátka, ale naleznete tam kryt. A co se krytu týká, tak v tomhle ohledu je změna. V minulosti jsme dávali do našich krabiček takové ty klasické průhledné silikonové kryty, nicméně teď tam dáváme kvalitnější a výrazně hezčí kryty, které mají záda v barvě, v jaké barvě máte telefon, ale co víc, podporují i magnetické nabíjení. Takže není to jenom o tom, že naše telefony umějí bezdrátové nabíjení, ale dokonce magnetické bezdrátové nabíjení, takže to není jenom o tom, že váš telefon položíte na stůl, ale zkrátka bezdrátová nabíječka na něm drží jako přibitá. Což mi připomíná úplně poslední věc a to je, že pro naše nejrychlejší zákazníky to není jenom o telefonu za vyjmenované ceny, ale kdo stihne si koupit náš telefon do 5.5., tak k němu dostane i magnetickou bezdrátovou nabíječku zdarma. We often say that design comes from inspiration. A design works. We've designed the first BMW X5, the BMW hybrid race car. Esperamos que la velocidad esté estrechamente relacionada con varios escenarios de tu vida, en términos de sonido, energía y tiempo. This is the Note 40 Racing Edition.